Dobrý den, jmenuji se Honza Čenský a jsem příznivcem spolku Život 90, který už 23 let pečuje o seniory a jejich blízké. Zvu vás, abyste společně se mnou Život 90 podpořili a 17. května se společně s námi vydali z Prahy nahoru Říp. Půjdeme ve jménu linky důvěry Senior Telefon, která ročně pomůže 12 000 lidí. Jde nám o Život 90.